Jestli teď zrovna zvedáte k ústům nějakého toho panáka, zadržte aspoň na chvíli, než shlédnete reportáž Jany Škopkové a Marcely Sobotkové. Prověřovali totiž tajné informace, podle kterých až 80% tvrdého alkoholu na Moravě pochází z lihu, který by vám mohl hned po příjemných pocitech přinést daleko závažnější nepříjemné. Tento alkohol se přitom distribuuje i do některých českých měst. Do jaké míry jsme všichni ohroženi? Podívejte se sami. Tohle víte, co je? Už vám někdy dělali to? Ostrozlaku? Ne, dobře. Počkejte, já vám to vám prvně chci vědět, o co jde, a pak můžeme buď natáčet, anebo nenatáčet, jo? Já vám prostě musím, já vám naleju 3 panáky. Tak. No, teď bychom potřebovali, kdybyste to během 10 minut do sebe hodil a pak bychom udělali test na zrak. Ale pokud nejte to, zkuste mi říct, co to je. Měl by to být tuzemák. Vloni jsme se ve spotřebě alkoholu propili na 2. místo v Evropě. Alkohol, český líh, nás tedy baví. Je tady ale jeden zásadní problém. Vypadá to, že pijeme upravený, zdravý, nebezpečný, denaturovaný líh, který se k nám ilegálně dováží z Polska. Pan Petr je jen malá ryba, pouhý konečný článek organizovaného řetězce překupníků. Líh kupuje z pašeráckých cisteren, dělá z něj alkohol a prodává dál. Já si myslím, že ty cisterny tak chodí o 3 týdny. 3 týdny? 2-3 týdny určitě, že si myslím, že chodí o těch 20 000 litrů týdně. Jako pro celý tady jako Čechy? Já si myslím na tu severní Moravu, jako, kde se to tam vlastně někde jako rozebírá. Podle mě 2-3 týdny jako určitě. Líh, co se dováží, je denaturovaný, jinými slovy znehodnocený a je určený pro technické účely, třeba do ostřikovačů nebo do barev. V Polsku se na to používá extrémně hořká látka, takzvaný Bitrex. Obecně se líh denaturuje za tím účelem, aby vlastně byl nevhodný k lidskému požívání. To znamená, používají se tam látky, které zapáchají, dává se tam proto, aby bylo znemožněno jeho použití pro potravinářské účely, to znamená k výrobě hlavně alkoholických nápojů. To by bylo, aby jsme si s tím jako Češi neporadili. Netrvalo dlouho a cesta se našla. Stačí obyčejné savo, které se dá koupit v každé drogérii. Nalijete ve správném poměru do lihu s Bitrexem a zázrak je hotový. Začátky byly prý těžké. Stávalo se, že Bitrex se chemikům amatérům úplně odstranit nepodařilo. A to bylo hodně hořký, jako hodně hořký. Bylo hořký. Že se to ani nedalo pít. Dalo se to pít, ale bylo to na hořký, protože lék to nepozná, my to poznáme. Že? Tady v tom způsobu úpravy vznikají látky, které mohou být i dosti nebezpečné člověku. A vy byste sám, napil byste se toho? No tak asi ne. To je spousta nebezpečných látek. Proč si myslíte, že jsme tady? Nevím. Napadá vás něco, proč bychom tady mohli být? Nevidím vůbec důvod, proč. Myslíte si, že v té lahvi může být něco, co tam být nemá? No, nenapadá mě vůbec nic. Tady je prostě líh, který byl zřejmě teda denaturovaný Bitrexem, protože se v tom našly látky, které vznikají při denaturaci lihu Bitrexem a ten Bitrex se z toho odstraní. Je to váš výrobek, tak já se ptám, proč si myslíte, že se tam ta látka dostala, nebo jak se tam dostala? Já nevím. No, nám napsal ten nějaký likérník, že 80% jako likérů na severní Moravě je tady z toho lihu. Myslíte, že to je možné? Já si myslím, že určitě. Myslím, že 80% bude ještě málo. A proč jste přišli za náma s takovou věcí? No, protože se vás na to musím zeptat, jak se vám tam dostal denaturovaný polský líh. To by mě zajímalo. Vyjíždíme na severní Moravu. Jedeme do českého Těšína, do místa tradičně spojeného s alkoholem, které leží na polské hranici. Nejdřív hledáme tržiště, ale i tady už se veškerý biznis přesunul do kamenných obchodů. Zcela namátkou nakupujeme, co nám přijde pod ruku. Takže borovička. Tak tady máme švestkovou vodku. Trův karibiku. Poslední Lisá hora, 9 litrů.
Naliváte mi tady štamprle nějaký. To je vaše, no. Naliváte mi tady štamprle, to není naše, tady není nic napsané na tom. A ve finále mi tady ukazujete tabulku, abych se na ní podíval. No. A co to má znamenat? To znamená, že vy mi osočujete, že my do toho dáváme nějaký špatný líh? Ve 4 různých městech nakonec nakupujeme 28 výrobků z moravských likérek. Od boroviček přes rumy a vodky až po kokosové likéry. Ferdinandová. Polský líh zbavený Bitrexu dotekl podle pana Petra i do míst, kde byste ho vůbec nečekali. Paroubek pil polskou vodku, to vím a já. Topánek pil polský líh. To vůbec nevím, já to vím. Prostě vím, že to pili, no. A že to věděli nebo ne? Nevěděli to, ale já to vím, že to pili. Ve barech, co tam říká, no golfové hřiště. No. Tam zase polský líh, no. Když si pošmarkovali. Pokud se tedy z lihu odstraní Bitrex, musí v něm zůstat po takové úpravě nějaké stopy, tedy látky, které by se do normálního lihu nikdy neměly dostat. Bereme proto náš nákup a jdeme s ním do celních laboratoří v Praze. Nejdřív ale odstraňujeme všechny etikety, aby ani tam nevěděli, o jaký destilát se jedná. Každá láhev dostává štítek s číslem. Tak já vám děkuji. Analýzy nejsou jednoduché a vědci na ně potřebují 3 týdny. Výsledek je ale šokující. Více než 10% vzorků je pozitivních. V těchto 3 vzorcích skutečně byla ta látka denatonium benzolát přítomná. To je ten takzvaný Bitrex? No tak proč říkáte, že je to naše a našel jsem to Bitrex? No tak. Je to vaše? Já to neřeším. Ale je to vaše? Naschláno. Poslední, co jsem řekl. Ale bylo to vaše? Že mohli byste odejít? No samozřejmě, já jsem se s vámi chtěla bavit úplně normálně. Ne, já s vámi ne, protože vy osočujete nás. Ale já vás neosočuju, tam se to prostě našlo. Osočujete mě. Tam se to prostě našlo, bylo to vaše. Co máme jako dělat? Já nevím, tak se pojďte se mnou normálně bavit. Nebudu se bavit. Tak když se nechcete bavit. Likérníci skutečně nemusí vůbec vědět, jak se jim látky, které v lihu být nemají, do destilátu dostaly. Možností je hodně. Špinavá cisterna, lihovar, výměna lihu během transportu, pančování jejich výrobků. Nicméně jsme se jich museli zeptat, protože v jejich lahvích to bylo. Je to zájem jako třeba o tuhle pořádku mezi lidma? Zájem přicházne. Severní Čechy, Jižní Čechy a Šumava tady toto, že tam samozřejmě zájem je, protože tam to zase kupují Němci, a Poláci to vozí sem, to se zase vozí tam, Němčeři kupují řechovku, ti to vozí tam zase dom a Holanděni si to vozí. Přesně po téhle cestě a nejraději za deštivého počasí, kdybys ani celní kaven nevyhnal, jezdili cisterny s polským lihem 3krát týdně k téhle bráně. Teprve díky loňskému požáru se zjistilo, že tady na statku Godula, nedaleko Českého Těšína, je obrovské překladiště polského lihu, se kterým se tady také čile obchoduje. Po požáru se našly 1000litrové nádoby se zbytky lihu. Jen 4 Poláky, kteří si statek pronajali, se najít nikdy nepodařilo. Na pronájem statku totiž použili falešné doklady. Takhle jako já bych vám nalila takhle jako 3krát panáčka, že bych to stopovala v 10 minutách a pak bychom udělali test tady s tou tabulí. Ne, to nemá zájem. A to je vaše pití? No a co jako? Tak já jsem chtěla zjistit, co z toho jako vznikne? No tak co na to řeknete? Jestli co řeknete na tu chuť a co řeknete? Když to je naše pití, já to znám. Hitem 90. let byly daňové úniky s lehkými topnými oleji. To se rodili miliardáři. I obchod s černým lihem se vyplatí. Líh totiž podléhá spotřební dani a ta není nízká. Daň je z toho 265 korun, ze 100% lihu. Když jsem převezl auto 10 000 litrů, tak je 2,5 milionu jako prostá prdeli. A tak jen tahle skupinka kolem pana Petra vydělá týdně téměř 8 milionů. Roční daňový únik se odhaduje nejméně na 1 miliardu korun. Každopádně celní správa se podvody v oblasti lihu zabývá další dobu. Toto číslo hovoří o tom, že skutečně k těmto podvodům dochází. Šéf poslaneckého výboru pro celní záležitosti si ale klepal na čelo, když jsme se o 1 miliardě daňových úniků zmínili. To, co jste uvedli číslo, tak to je vysoké, ale v žádném případě ty odhady nejsou správné, nebude to tak vysoké. No vám se jako nezdá kvalita, nebo co jako? No, mně se nezdá kvalita toho lihu. A jak jste na to přišla? V celní laboratoři na to přišli. Jo. Že to není vyrobeno z normálního lihu, takže já bych se chtěla zeptat, kde jste vzali líh na výrobu tady toho likéru. Normálně. Tak jak nakupujeme. A nakupujete někdy polský líh?
No to snad nemyslíte vážně. Tenhle likérník nám tvrdil, že jde o pančovaný likér, tedy že si někdo sehnal jeho lahve, nechal si natisknout falešné etikety i kolky a vyrobil napodobeninu jeho výrobku. Obchody jsou toho prý plné. Mohou být opět nějaké nelegální výrobny, které jsou odhalovány v garážích, ve skladech a podobně, kde je celá výroba od etiket až po líh na základě falešných údajů. To tam mohl nalít kdokoliv, je to láhev uzavřená, je ta otevřená a tohle z toho, že nám pančujou lihoviny, to je všeobecně známo. Proč by někdo ale pančoval kokobej, myslíte, že by na tom vydělal nějak? A proč nám pančují borovičku, proč nám pančují rum? Policie České republiky, kdy byla zachycena falšování našich lihovin. Albánská borovička. Například. Tady se k nebezpečnému lihu přidává další zásadní faktor, neméně zdravotně závadný. Tyto výroby, které se provádí jistě podloudně, tak ty mají v podstatě technologii, která není potravinářská určitě. Samozřejmě ta kontaminace tam může být značná i. Sami likérníci nás šokují. Prý by si sami svůj výrobek v obchodě nekoupili. Bojí se právě špatného lihu v pančovaných lahvích. No chuti a vůni to odpovídá švestkové vodce. Jak si myslíte, že se vlastně líh denaturovaný Bitrexem mohl dostat do vaší láhve? Je všechno jenom spekulace a bych musel... Já nevím, co k tomu říct. Já prostě říkám, vemu složku A, složku B, složku C, zamíchám, stočí se, prodá se. Pan Petr má také svoji hospodu. Když zrovna nemá vlastní vyrobený černý alkohol, nakupuje od překupníků. Dělá s tím to, co prý většina hospodských. Má takzvané bezedné nádoby. Co prodá, to doleje. Když tady někdo doveze rum, prostě barví takové, chutí takové, že to nejde poznat od božku, a to přeliju. Jak to můžou zjistit, no? Jedině, že prostě odeberou vzorky a udělají rozbor nějaký. A to oni ale moc často nedělají údajně. To nedělají, no. A tak i když nebudete nakupovat levný alkohol v lahvích, s polským denaturovaným lihem